Dobrý den, přátelé. Je úterý, pár vteřin po šesté podvečerní a k vám přichází jakási nadstavba včerejšího monitoru. Hodina nazvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Včerejší monitor byl tak říkajíc atypický, protože jen jeden příspěvek byl ze zahraničí a ostatní byli z tuzemska. Dnes to trochu otočíme. Kromě dvou budou všechny ostatní příspěvky zahraniční a máme na to víc než 850 minut. Ponožme se tedy opět do vln mediálního prostoru. Tuzemským příspěvkem dnes začneme. Autorem je Lubomír Man a titulek je slavnostní Gratulace našim médiím k jejich vítězství v prezidentské volbě. Ano, protože je to především výhra těch takzvaných mainstreamových médií, jiná u nás prakticky nejsou k mání, a je to zároveň též triumf jejich dlouhého a neúnavného usilování získat si na svou stranu duši národa. Měla zmíněná média ten cíl před očima v roce 2013, kdy v prezidentském duelu Zeman Schwarzenberg dala všechny síly a prostředky do podpory kandidáta pražské kavárny Schwarzenberga a neuspěla. A pak v roce 2018, kdy se v souboji Zemana s dalším představitelem pražské kavárny Drahošem pokoušela o to též a neuspěla po druhé. Zdravý úsudek našich lidí tehdy ještě slavně triumfoval nad materiální silou všech českých televizí, všeho rozhlasu a téměř všeho našeho tisku, odolal vábení spolčených mediálních siren slibujících jim ráj na zemi, když se podvolí a přijmou za prezidenta spíš než Čecha světoobčana a vše Evropana, a tudíž člověka, který půjde na ruku všem přepisovatelům české a evropské historie, šířícím například výklad, že druhou světovou válku zavinila nikoli rozpínavost Hitlerova Německa a Mnichovská dohoda, ale pak Ribbentrop Stalin, že nikoli Češi, ale Němci trpěli v sudeckém pohraničí, či jak jsem se dozvěděl z pátečního vysílání ČT24, že Češi zavinili protižidovský holokaust téměř ve stejné míře jako Němci. Že je pro nás osudově nezbytné zbrojit a zbrojit a zbraně, hlavně v USA, nakupovat, protože vojensko-průmyslový komplex Spojených států před jehož rozpínavostí a pronikáním do státní zprávy tak důrazně varoval už v roce 1961 někdejší americký prezident a hrdina druhé světové války generál Eisenhower musí dále růst a bytnět, protože si to svoboda, svět a demokracie vyžadují. A kdo pohlíží na svět jinak, je podezřelý z rusofilství, i z pohrdání zájmem českého národa a z tohoto úhlu je třeba na něj pohlížet. Ve skutečnosti je pravda na opačném konci tohoto výkladu, ale jak známo, kapka po kapce a dlouhý čas vyhloubí i v kameni důlek. U nás trval tento čas téměř deset let, deset jsme si tedy i pod všeobnímajícím a nejmohutnějším tlakem médií udrželi zdravý rozum – a pro mě je jak tato neskutečná výdrž, tak i o něch téměř 2,5 milionu lidí, kteří v uplynulém půl víkendu volili jinak, než je mainstream tlačil a agitoval, za rukou toho, že zdaleka není u nás ještě vše ztraceno. A že snad i na našich ulicích si přece jen jednou zatančíme. A jdeme do toho slíbeného zahraničí. Použijeme k tomu CZ24 News a komentář PP Escobara. Hodiny soudného dne 90 sekund do půlnoci. Hodiny soudného dne, které nastavil americký časopis Built-in of Atomic Scientific, byly posunuty na 90 sekund do půlnoci. To je vůbec nejblíže k úplné jaderné zkáze k globální katastrofě. Od roku 2020, kdy byly hodiny nastaveny na 100 sekund. Rada pro vědu a bezpečnost Bilténu a skupina sponzorů, mezi nimiž je i 10 nositelů Nobelovy ceny, se jako na hlavní důvod zaměřili na ruskou válku na Ukrajině, jejich terminologie. Neobtěžovali se však vysvětlit nepřetržitou americkou rétoriku. USA jsou jedinou zemí, která v případě jaderné konfrontace přijímá první úder. A skutečnost, že se jedná o zástupnou válku spojených států proti Rusku, přičemž Ukrajina je využívána jako potrava pro děla. Biltén rovněž přisuzuje zlovolné plány Číně, Iránu a Severní Koreji přičemž se jen letmo zmiňuje o tom, že poslední zbývající smlouva o jaderných zbraních mezi Ruskem a Spojenými státy, Nový start, je ohrožena. Pokud obě strany neobnoví jednání a nenajdou základ pro další snížení počtu jaderných zbraní, vyprší platnost smlouvy v únoru 2026. Za současného stavu jsou vyhlídky na jednání mezi Spojenými státy a Ruskem o nové smlouvě START Menší než nulové. Nyní si poslechněte ruského ministra zahraničí Sergeje Lavrova, který dává jasně najevo, že válka proti Rusku už není hybridní, ale téměř reálná. Téměř ve skutečnosti znamená 90 sekund. Proč se tedy všechno to děje? Matka selhání všech zpravodajských služeb. Bývalý britský diplomat Alester Krug stručně vysvětlil, jak ruská odolnost do značné míry v duchu iránské odolnosti posledních čtyř desetiletí zcela rozbila předpoklady angloamerických zpravodajských služeb. Mluvíme o všech zpravodajských selháních, ve skutečnosti je to ještě překvapivější než neexistující irácké zbraně hromadného ničení. V době příprav na akci Šok a hrůza v roce 2003 každý, kdo má mozek, věděl, že Bagdád přerušil svůj zvrní program již v 90. letech. Nyní se kolektivní západ zavázal celou vahou svých finančních zdrojů rozdotit Rusko všemi myslitelnými způsoby, prostřednictvím finanční, kulturní, psychologické války a následné skutečné ozbrojené války. Přesto se Rusko drželo na pozici. A nyní vývoj založený na realitě převažuje nad fikcí. Globální jich se odlupuje do samostatného ekonomického modelu, který již není závislý na dolaru, pokud jde o jeho obchodní potřeby. A zrychlený kolaps amerického dolaru stále více uvrhává imperium do skutečné existenční krize. To vše visí nad jihovětnamským scénářem, který se vyvíjí na Ukrajině po neuvážené politické a vojenské čistce vedené vládou. Koksový komediant, jehož jedinou úlohou je nepřetržitě žebrat o pytle peněz a spoustu zbraní, je Američany postupně odsouván na vedlejší kolej. Pozor na cestující ředitele CIA. Hra v Kijevě podle ruských zdrojů vypadá tak, že Američané přebíjejí od Britů roli řídících celé operace. Koksový komediant zůstává prozatím loutkou v ponožkách, zatímco vojenskou kontrolu nad zbytky Ukrajiny má plně v rukou NATO. No, to už tak bylo, ale nyní je Ukrajina formálně prvním de facto členem NATO na světě aniž by byla skutečným členem, požívá méně než nulové národní suverenity a je doplněna o NATO-nacistické jednotky úderné skupiny, vyzbrojené americkými a německými tanky ve jménu demokracie. Zasedání kontaktní skupiny pro obranu Ukrajiny, plně pod kontrolou USA, minulý týden na americké letecké základně v Ramsteinu, upevnilo jakýsi nevkusný remix operace Barbarosa a je to tu zase. Německé pancery jsou posílány na Ukrajinu, aby bojovali proti Rusku. Přesto se zdá, že tanková koalice Starskotala ještě dřív než začala. Německo jich pošle 14, Portugalsko 2, Belgie 0, omlouváme se, nemáme je. A pak je tu Litva, jejíž minister obrany poznamenal, ano, nemáme tanky, ale máme na tanky názor. To je pravda. Nikdo nikdy neobvinil německou ministriní zahraničí Analenu Berbokovou, že je jasnější než žárovka. Na zasedání Rady Evropy ve Štrasburku to nakonec prozradila. Rozhodující je, abychom to dělali společně a abychom v Evropě nehráli hru na obvinování, protože vedeme válku proti Rusku. Berboková tedy Lavrovem souhlasí, jen se jí moc neptejte, co znamenají hodiny soudného dne. Nebo co se stalo po neúspěchu operace Barbarosa? Zahrada NATO a EU. Kombinace EU a NATO posouvá věci na zcela novou úroveň. EU byla v podstatě zcela redukována na status PR odnože NATO. Vše je popsáno v jejich společném prohlášení z 10. ledna. Společné poslání NATO a EU spočívá v tom, že využijí všechny ekonomické, politické a vojenské prostředky k tomu, aby se džungle vždy chovala podle mezinárodního řádu založeného na pravidlech a souhlasila s tím, aby ji kvetoucí zahrada neustále donekonečna drancovala. Když se podíváme na celkový obraz, vidíme, že od 11. září se v americkém vojenském špionážním aparátu nezměnilo vůbec nic je to dvoustranná záležitost a znamená to nadvládu USA i NATO v plném spektru. Žádný nesouhlas není povolen. Žádné myšlení mimo rámec. Plán A se dělí na dvě části. Za prvé vojenská intervence v duté skořápce zástupného státu, Afghánistán a Ukrajina, a za druhé nevyhnutelná ponižující vojenská porážka, Afghánistán a brzy Ukrajina varianty zahrnují vybudování pustiny a její nazvání mírem, Libie, a prodlouženou zástupnou válku vedoucí k budoucímu ponižujícímu vyhnání, Sýrie. Plán B neexistuje. Nebo snad ano. 90 sekund do půlnoci. Mekiderem posedlé impérium bojovalo v první a druhé světové válce o kontrolu nad euroazijskou pevninou, protože ta představovala kontrolu nad světem. Později Zbigněv Březinsky varoval, potenciálně nejnebezpečnějším scénářem by byla velká koalice mezi Ruskem, Čínou a Iránem. Přeskočme do zuřivých 20. let, kdy si USA vynutili ukončení vývozu ruského zemního plynu do Německa a EU prostřednictvím plynovodů Nord Stream 1 a 2. Opět McKinderova opozice vůči Velké alianci na euroazijské pevnině složené z Ruska, Číny a Německa. Štrauzovští neokonzervativci a neoliberálně konzervativní psychopati, jež jsou v čele zahraniční politiky USA, by dokázali vstřebat i strategické spojenectví Ruska a Číny, jakkoliv bolestivé by to mohlo být, nikoli však Rusko, Čína a Německo. Po krachu společného komplexního akčního plánu je nyní Irán znovu zacílen s maximálním nepřátelstvím. Pokud by však teherán začal hrát tvrdou hru, americké námořnictvo nebo armáda by nikdy nedokázali udržet hormuzský průliv otevřený, jak přiznává sbor náčelníků štábu USA. Cena ropy by v takovém případě podle odborníků na ropné deriváty Golden Sachs stoupla možná až na tisíce dolarů za barel. A to by znamenalo krach celé světové ekonomiky. To je pravděpodobně hlavní achylova pata NATO. Téměř bez jediného výstřelu by rusko-iránské spojenectví mohlo rozbít NATO na kusy a svrhnout vlády různých zemí EU, protože na západě by se rozmohl sociálně-ekonomický chaos. Mezitím, abych citoval Dylena, na přelomu poledne stále svítá temnota. Štrauzovští neokonzervativci a neoliberálně konzervativní psychopati budou hodiny soudného dne posouvat stále blíže k půlnoci. Dále tu mám zgliat RU který spekuluje nad tím, kam Ukrajina nasadí Leopardy a Ebremsy. Další dodávky západních tanků na Ukrajinu se očekávají během několika týdnů. Ukrajinské sny o získání západních těžkých obrněných vozidel se začaly naplňovat. V nejbližších týdnech zřejmě ukrajinské ozbrojené síly obdrží německé Leopardy. O nich budou následovat tanky z USA Spojeného království. Jak přesně a jakým směrem se Ukrajina pokusí tyto zbraně použít a proč samotné tanky nebudou pro afu stačit? Především tank neexistuje jako objekt sám o sobě, jako jakýkoliv jiný složitý vojenský nástroj vyžaduje neustálou údržbu, náhradní díly, munici a účinnou týlovou strukturu. Je také žádoucí, aby posádky byly vyměnitelné. Například leopardy vyřazené ze skladu Rheinmetallu musí mít vážný doplněk v podobě technické podpory. Na Ukrajině tomu tak nyní jednoduše není. Pro úspěšné použití tanků v AFU je nutné vytvořit síť týlových stanic, kde budou soustředěny technické služby a lidé vyškolení pro práci s touto technikou. Ukrajinci, kteří by měli opravovat a udržovat Leopardy, Challengery a Abramsy, nejsou momentálně k dispozici. Lze je s určitým omezeními vycvičit během několika měsíců. Lze předpokládat, že tuto roli budou v první fázi hrát Poláci. To by však v každém případě omezilo možnosti Ukrajiny používat západní obrněnou techniku, protože takové zásobovací body musí být umístěny co nejblíže frontové linii a zároveň chráněny před ruskými údery. Jedno je však v jasném rozporu s druhým. Ukrajina potřebuje zřídit minimálně pět takových zásobovacích míst. Tři pro Leopardy už jen kvůli jejich předpokládanému počtu, jedno pro britské Challenger a další pro Ebremsy s plynovou turbínou. Takových zásobovacích míst nemohou být desítky, a proto se jejich umístění stává velmi zranitelným vůči ruským raketovým a leteckým úderům. Nejdůležitější je však otázka, jak přesně a k jakému účelu bude toto zařízení použito. Odpověď na tuto otázku je klíčová pro pochopení celkové vojenské strategie Ukrajiny v současné době. Zpočátku dávala AFU přednost rozložení obrněných jednotek po celé frontové linii. Obrněná vozidla jsou združena do velkých jednotek, brigád, ale hierarchicky jsou tyto brigády podřízeny velitelstvím tzv. směrů. Například 17. tanková brigáda je podřízena západnímu směru a v důsledku toho se stala operační rezervou, s níž AFU zalepila díry u Soledaru a Artemivska. Ve složitějších případech byly tanky rozptýlny téměř jednotlivě do opevněných oblastí a k pěším jednotkám. Používali se jednoduše jako samohybné dělostřelectvo. Vystřelit a uprchnout, a to i v městských oblastech. Objevily se spekulace že západní obrněná vozidla dodaná na Ukrajinu budou v nějaké formě pod kontrolou západních velitelů. To znamená, že dodávky západních obrněných vozidel sami určí jejich organizační strukturu. Nebudou rozstýleny do samostatných brigád, ale spojeny do tankového vojska pod jednotným vedením. Tři různé typy západních tanků budou také znamenat tři typy armád. Tyto jednotky jsou vytvořeny výhradně pro útočné účely. Jestliže javeliny měly zastavit ruské hordy, leopardy a ebremsy jsou klíčem k ofenzivnímu úspěchu, je však třeba je začlenit do současné struktury AFU. Samotná integrace je dlouhý a složitý proces. Na Ukrajině není mnoho míst, cvičišť, kde by to bylo možné. Jedním z hlavních je tankové výcvikové středisko Desna u Černihova, které se zachovalo ještě z dob Sovětského slazu. Jeho hlavním problémem je blízkost ruských a běloruských hranic, široká popularita a morální stáří. Černihivská oblast je nyní navíc daleko od oblastí možného využití nového zařízení. Složitá logistika spochybňuje, že nové tankové brigády budou schopny vytvořit bojovou soudržnost se stávajícími pěšími brigádami AFU. Běžná výcviková střediska, nikoli specializovaná tanková výcviková střediska, na jejich základě AFU v současnosti formuje nové číslované brigády, se nacházejí v centrální Ukrajině a Podolí, v Poltavě, Krivém rogu, Dněpropetrovsku a Vinici. Pravděpodobně právě v tomto regionu se plánuje vojenské sladění AFU a nových tankových brigád se západní technikou. Teoreticky se Poltava může stát oblastí, kde je pro AFU logické umístit zásobovací a obslužné body. Existují nejméně tři oblasti, kde AFU původně zamýšlela použít velké tankové formace. První Kijev plánuje velkou ofenzívu v jižní, tzv. záporožské oblasti směrem k pobřeží Černého a Azovského moře. Strategický cíl – přetnout pozemní koridor na Krym a obsadit významná města jako Melitopol a Do Donedávna se ukrajinské ozbrojené síly pokoušely v tomto směru vytvořit úderné síly. Za druhé, severní část Luhanské republiky. Politická složka je jasná: obsazení městské aglomerace Severodoněcka a proniknutí na frontu Luhanské lidové republiky s přístupem ke starému úseku ruské hranice. Použití velkých tankových jednotek zde stěžuje terén, řeky i rozsáhlé zalesněné oblasti. Je důležité mít na paměti, že západní tanky jsou těžší než ruské nebo sovětské. To omezuje oblasti jejich použití. Například Ebrems pravděpodobně nepřejede mosty přes severský Donec a na podzim téměř jistě uvízne v Šervůdském lese. Z celé řady obrněných vozidel, která západ Ukrajině nabízí, jsou pro ukrajinské podmínky vhodné pouze leopardy, které byly původně určeny pro toto operační pole. Třetí směr, pokus AFU oproti útok na Soledar a Artemisk Bachmut, z městské aglomerace Slaviansk, Kramatorsk, Konstantinovka. Na první pohled je to nejméně zřejmý směr, ale situace se může v nadcházejících měsících změnit. Situace na kontaktní linii se poměrně rychle mění. Na podzim se může stát politicky nezbytným, aby Afu získala zpět aspoň některé významné osady. Již nyní se AFU sporadicky pokouší oproti útoky na Soledar. Teoreticky by však tento směr mohl být považován za tankově nebezpečný vzhledem ke zbývající týlové struktuře ve Slaviansku a Kramatorsku. Ten byl AFU přeměněn na týlové zásobovací a velitelské stanoviště, kde by mohla být umístěna vhodná základna pro leopardy, jinými slovy. Krematorsk by měl být v současnosti považován za nejpřijatelnější základnu pro rozmístění tankového vojska Ukrajiny. Nelze vyloučit, že na podzim nebude třeba, aby Ukrajina vůbec vytvořila úderné obrněné síly. Všechna tato zařízení budou i nadále používána jako samohybné dělostřelectvo pro podporu pěchotních opevnění. S největší pravděpodobností však analýza použití tanků v reálích AFU přivede západní vojenské experty k poznání, že bez další podpory nemá smysl sestavovat na Ukrajině jakoukoliv tankovou pěst. Ukrajina bude požadovat mobilní systémy protizdušné obrany podobné ruským tankům Thor a Pantysiri, které by mohly doprovázet kolny tanků na pochodu. Po nich budou následovat žádosti o střely s delším doletem a střely s ochuzeným uranem. Jinými slovy, je to jen začátek velmi velkého příběhu, pokud ho ruské ozbrojené síly neukončí. A teď si dáme zvědavce. Dva státy Evropské unie se chystají přerušit diplomatické vztahy s Ruskem. Estonské ministerstvo zahraničí, které ve vztazích s Ruskem postoupilo o krok dále, potvrdilo vyhoštění ruského velvyslance, na což ruské ministerstvo reagovalo příkazem, aby estonský velvyslanec opustil Rusko nejpozději do 7. února. Přerušení diplomatických vztahů, to jest uzavření velvyslanectví, představuje poslední krok před zahájením války. Jedná se o poslední kolo konfliktu, který začal vyhoštěním ruských diplomatů údajně za účelem dosažení parity mezi personálem ruského a estonského velvyslanectví. Celkem 8 diplomatů a 15 vyslaných pracovníků. Zatímco ve skutečnosti šlo o odvetné opatření po ruské vojenské intervenci na Ukrajině. Rusko pak recipročně vyhostilo estonské diplomaty z konzulátů v Petrohradě a Pskově. V prosinci 2022 začala Estonská centrální banka se souhlasem Evropské centrální banky vydávat veřejnosti minci v hodnotě 2 eur, která byla vyražena v červenci a připomínala nezávislost Ukrajiny. Na rubové straně mince se skvěl nacistický slogan. Dne 30. června 1941 totiž integrální nacionalista Stepan Bandera vyhlásil nezávislost Ukrajiny s podporou nacistů. Dne 23. ledna 23. Talin oznámil převod vojenské pomoci ukrajinským ozbrojeným silám ve výši 113 milionů eur, včetně všech 155 mm houfnic FH-70, kromě 122 mm houfnic D-30, dělostřeleckých granátů a protitankových granátometů Karl Gustav M2. Od 9. ledna Estonsko uvažuje o rozšíření své výlučné námořní zóny vytvořením přilehlé námořní zóny, v níž by jeho pobřezní stráž mohla vstupovat na palubu jakéhokoliv plavidla. Vzhledem k úzkému hrdlu zátoky v Balckém moři by tak Tallinn v rozporu s mezinárodním právem blokoval vstupní a výstupní body přístavu v Petrohradě, druhém největším městě Ruska. V roce 1939 se Sovětský svaz pokusil vyjednat s Finskem způsob, jak ochránit Leningrad, dnešní Petrohrad, před nacistickou invazí zahájenou z ostrovů ve Finském zálivu, ale finové sovětské obavy odmítly. Sovětský svaz, zahnán ke zdi, napadl část finského pobřeží tzv. zimní válka, čehož využil Západ k vyloučení ze společnosti národů, to jest předchůdkyně současné OSN. Litva si vzala příklad z Estonska a oznámila, že vyhostí ruského velvyslance. Ještě jednou se podíváme do vzhledu RU. Jeho prostřednictvím navštívíme Německo. Scholz zahájil boj proti hlavnímu německému rusofobovi. Zdá se, že dlouhodobé napětí mezi německým kancléřem a německou ministriní zahraničí se znovu vystupňovalo. Podle německých médií začal Olaf Scholz pečlivě sledovat a zaznamenávat všechny přešlapy Annaleny Berbokové. Proč se nyní kancléř Německa touto otázkou zabývá a jakou roli v jejich konfliktu hrají USA a Ukrajina? Úřad Olafa Scholze pečlivě napravuje všechny chyby německé ministrině zahraničí Annaleny Berbokové. Informoval o tom deník Bild. Podle deníku projevila ministrině opakovaně důvod k nespokojenosti. Vyzvala například k co nejrychlejšímu vyslání tanků na Ukrajinu, načež vedla v uvozovkách vážný rozhovor se Šolcovou kanceláří. K neschodám mezi politiky došlo i během Šolcovy návštěvy Číny a Berboková odmítnutí účasti na společném zasedání francouzských a německých ministrů kvůli rodinné dovolené. Celkově se jedná o první střety mezi nimi od září 2021, kdy v Německu začala poslední volební kampaně. Na konci volebního období se Šolcovi podařilo vytvořit koalici s Berbokovou, ale jejich rozdíly se ještě prohloubily. Jednalo se o osudu Nord Streamu 2 i o budoucích stazích Berlína s Pekingem. V obou případech učinila Berboková silná prohlášení. Od počátku nového světového řádu se Berboková neúnavně radikalizuje. Neustále mluví o nutnosti porazit Moskvu, o válce s Ruskem a o povinném nasycení Ukrajiny německou vojenskou technikou. Navíc byla pevní členkou současného kabinetu, která navštívila Ukrajinu. Tam opět přislíbila nové dodávky západních zbraní pro AFU. Co se týče Šolce, jeho vyjádření k Rusku a ukrajinské krizi jsou méně kategorická. Ve srovnání s Berbokovou, přirozeně. Zejména uvedl, že debata o novém vyzbrojování Ukrajiny podkopává důvěru německých občanů v již přijatá rozhodnutí úřadů. Když se ho v pondělí novináři znovu zeptali na dodávky stíhaček na Ukrajinu, Scholz se doslova rozčílil. Na toto téma už bylo řečeno vše, mnou také, uzavřel kancelář. Konfrontace mezi Scholzem a Berbokovou je obzvláště patrná na pozadí hospodářské krize v Německu. Například komisař EU Paolo Gentiloni uvedl, že Německo je jednou z nejhůře postižených zemí v EU. Podle odborníků, které oslovil Lisvjat, však Němci ještě nepocítili sílu krize, která se v Německu rozhořívá. Konfrontace mezi Šolcem a Berbokovou, která je v Německu často označována za hlavního nepřítele Ruska, navíc do jisté míry odráží rozkol ve vztazích mezi Berlínem a Washingtonem. Berbokovou mělo znepokojit, že její neschody se Šolcem nabyly veřejného rozměru. Není však schopna plně analyzovat, co se děje. V opačném případě by se ministrině zahraničí častěji snažila nepovolit prohlášení, která jsou v rozporu s kancelářovou linií, řekl Waldemar Gerd, Bývalý poslanec spolkového sněmu za stranu Alternativa pro Německo. Je zřejmé, že právě takový minister zahraničí je nejvíce v zájmu Spojených států. Berboková je ve skutečnosti zástupcem Washingtonu. Její prohlášení, že ji nezajímá názor německých občanů, pokud jde o podporu Ukrajiny, jsou toho dalším důkazem. Taková slova by stála křeslo každého politika, ale ne toho, kterého podporuje Bílý dům, zdůraznil expert. Nezávislost v uvozovkách nezávislost ministrině je způsobena dvěma věcmi na jednou. Přítomností jasných pokynů a kontroly ze strany USA a také naprostou osobní neprofesionalitou, uvedl tazatel. Scholz sám se nyní snaží chránit svoji image – jako kancléř je odpovědný za všechna ministerstva. Díky takovýmto publikacím je běžnému Němci jasné, že výroky Berbokové se nerovnají Šolcovu názoru. Probíhá jakási příprava na odstoupení ministra zahraničí, zdůraznil expert. Jsem si jistý, že v případě odvolání ministra bude kancléř jednat tvrději než dosud. Zejména bude trvat na tom, aby funkci obsadil jeden z kandidátů, které navrhl, jako se to již stalo v případě nového ministra obrany Borise Pistoria, shrnuje Gert. Artem Sokolov, výzkumný pracovník Centra evropských studií Institutu mezinárodních studií, je jiného názoru. Podle něj je zatím předčasné hovořit o možné rezignaci Berbokové. Má dobrou podporu obyvatelstva, Navíc pro určitou část společnosti jsou její činy a slova jediné správné a přijatelné, přestože postrádají logiku a přemýšlivost. Černobílý obraz světa se voličům prodává poměrně snadno, řekl. Scholz a Berboková zastupují různé strany. Mezi nima nemůže být dobrý vztah. Oba byli kandidáty na kancléře, což má také určitý vliv na povahu jejich vztahu. Navíc jejich politické názory ani životní zkušenosti nejsou vůbec podobné, zdůrazňuje odborník. Scholz je politik ze staré školy, ve hře je již od 80. let, je to velmi zkušený muž, který byl dlouho prvním starostou Hamburgu. Zároveň Berboková nemá žádné manažerské zkušenosti. Je to čistě stranická pracovnice – Ministrně zahraničí si uvědomuje, že toto srovnání není v její prospěch a tak se snaží toto spoždění kompenzovat častými odkazy na ideologické body, říká Sokolov. Strana zelených, jejíž je Berboková členem, je nejvíce pro americkou organizací v Německu. Scholz jako představitel SPD má zájem spíše na zdrženlivých zahraničně politických krocích. Kancléř chce vyvažovat vliv Washingtonu nezávislejšími rozhodnutími v oblastech, kde je to ještě možné, zdůrazňuje. Vzpomeňme na jeho cestu do Číny nebo na jeho nelehký postoj k dodávkám těžkých zbraní na Ukrajinu. Je vidět, že Scholz se snaží budovat vztahy s alternativními mocenskými centry, něco dohodnout s Pekingem, nějak zmírnit důsledky přerušení dialogu s Moskvou, říká expert. Berboková se chová zcela jinak. Ideály transatlantické politiky jsou pro ní odpovědí na všechny otázky, kterým dnes Německo čelí. Kanceléř si více uvědomuje skutečné důsledky omezení uvalených na Moskvu, poznamenává Sokolov. Podobný názor zastává i německý politolog Alexander Rahr. Berboková nemůže být nazývána diplomatem, je spíše politoložkou. Měla štěstí, že udělala kariéru ve straně zelených a to na úkor aktivní rusofobie a nyní je druhou nejpopulárnější političkou v zemi, řekl. Současná konfrontace se Šolcem je podstatou boje o post kanceláře v roce 2025. A ministerně zahraničí má velkou šanci získat tento post. Šolc to cítí a proto jsou jeho činy a výroky vůči Rusku stále nesmiřitelnější, podotýká politolog. Odborník věnoval pozornost také kancelářově snaze o dosažení větší samostatnosti Německa v zahraniční politice a zejména ve vztazích s USA. Východoevropské země a američané mu jasně řekli: Pokud chceš být lídrem v Evropě, musíš být lídrem pro ukrajinské koalice, uvedl. Rár je zároveň přesvědčen, že běžní Němci zatím hospodářský pokles v Německu nepocitují. Na zalepení děr jsou miliardy. Amerika prodává skapalněný plyn do Evropy. Pokud však Evropané nedokážou do příští zimy znovu naplnit všechny své zásoby plynu, nebude to snadné. Závody budou muset být uzavřeny a krize bude nevyhnutelná. V Německu začne katastrofální deindustrializace, zdůraznil. A nyní si poslechněte, co říká doktor Ivan David. Řád a pořádek ukrajinského typu se šíří na západ. Bývalý premiér Slovenské republiky Robert Fico na tiskové konferenci konstatoval, že slovenská vláda, která ztratila důvěru v prosinci, má zůstat u moci až do 30. září. Bývalý premiér Igor Matovič to otevřeně vysvětlil tak, jak řekl doslova, že je tolik času potřeba, aby bylo možné posadit do kriminálů představitele současné opozice, aby se nemohli ucházet o zvolení v předčasných volbách. Pomoci mají vyšetřovatelé podobní jako ti, kteří jsou v současné době sami předmětem vyšetřování pro závažnou trestnou činnost. Tento záměr odvolané, a však stále působící vlády, velmi připomíná praxi totalitních režimů, například toho, který v současné době působí na Ukrajině. Jde o kriminalizaci politické opozice, zákazy politických stran, pronásledování opozičních médií, šikanování občanů za pokusy o uplatňování demokratických svobod a tak dále. K této praxi patří i vraždy a následovat může občanská válka. Česká republika je o něco více na západ, ale uchráněna od tohoto trendu není. Je zde evidentní narušování svobodné politické soutěže stran a hnutí, zmanipulované volby, zavádění cenzury, protiústavní praxe, kryté soudy kriminalizace svobodného vyjadřování názorů a příprava systematického uplatňování cenzury pod záminkou boje proti dezinformacím. Je jasné, že toto vše není samoučelné, je to prováděno jako příprava dalších akcí, které se nemohou veřejnosti líbit a s nimiž nemůže souhlasit, ale má zůstat bezmocná a umlčena, bez opory v nezávislých médiích a opozičních politických subjektech. Toto demokratické tažení přichází nejen z východu, kde jsme na takovou praxi zvyklí v drsném třetím světě, ale dlouhodobě i ze západu, který se pišní demokratickou tradicí, ačkoliv stále rychleji se z demokratických voleb stávají totalitní rituály a nesvobodná média hovoří stejným hlasem. V čele tohoto snažení stojí hrdě v Evropské komisi komisařka Věra Jourová. Nacházíme se zcela zjevně před pokusem o protidemokratický převrat. Ještě není pozdě ho překazit. A já to jen doplním o informaci a odkaz na video, o kterém se doktor Ivan David zmiňuje. Pokud byste si jej chtěli pustit, pak do YouTubeového řádku vyhledávání zadejte. Robert Fico pustil nahrávku Matoviča, dvojtečka, Týmto sa usvědčil v priamom prenose. A je tu rozhovor s Viktorem Orbánem, tak jak jej převzal pokec 24. Západ je ve válce s Ruskem a současný politický systém v Evropě se zhroutí, říká Viktor Orbán. Nejednodrsné prohlášení maďarského premiéra Viktora Orbána zaznělo během exkluzivního rozhovoru s šéfredaktorem Rakouského expresu Richardem Schmidtem v Budapešti. Ukrajina je nynější Afghánistán, země nikoho. A Západ má velké potíže. Čas pracuje pro Rusko. Ví, že je černá ovce EU a tak mu na vyslovení tvrdé pravdy moc nezáleží. Viktor Orbán to sám řekl ve své rezidenci v bývalém karmelitánském klášteře v Budapešti. Maďarský premiér si vyhradil dvě a půl hodiny na velmi zajímavou diskuzi s několika zahraničními novináři, kteří byli v Budapešti jako přednášející na Matthias Corvinus kolegium. Jsme ve velkém, velkém průšvihu, začal maďarský premiér mluvit o válce na Ukrajině. Západ už válčí s Ruskem, taková je realita. A Západ se do této války stále více zapojuje. Mainstream to vidí velmi jednoduše, řekl Viktor Orbán. Rusko je agresor, proto je válka. Nikdo v Evropě se už neptá, počkejte, existují jiné možnosti? A maďarský premiér pak žertuje, bohužel nás Maďary už v EU neberou vážně, považují nás jen za blázny. Celková situace v Evropě je však velmi vážná, zdůrazňuje Viktor Orbán v této exkluzivní přednášce. Pokud bude jarní ofenzíva Ruska úspěšná, co pak budeme dělat? Ukrajině docházejí vojáci, to je fakt, to říkají tajné služby. Vyšle pak na to také vojáky? I kdyby tomu tak bylo, rusové by pak zdvojnásobili počet svých vojáků, nemají žádný limit na lidi. A maďarský premiér připomněl další fakt. Vladimír Putin má příští rok prezidentské volby. Určitě nebude chtít jí dovolební kampaně jako poražený. To určitě ne. Další prohlášení premiéra vládu v Kijevě opravdu nenadchlo. Válečným cílem Ruska je proměnit Ukrajinu v neovladatelnou trosku. Západ pak nebude moci slavit její záchranu. Už to úspěšně funguje. Ukrajina je jako Afghánistán. Země nikoho. Maďarsko proto chce okamžité příměří. Nemáme na stole ještě řešení pro mírovou smlouvu, to bude dlouhá práce, řekl Orbán. A znovu varuje: Čas tíká pro Rusko. Neměli bychom se mílit a myslet si, že Rusové uvažují jako my. Historie ukazuje, že čím více se tlak na Rusko zvyšuje, tím jsou lepší. A teď už můžete vidět, na Ukrajině jsou stále lepší a lepší. Maďarský premiér hodnotí skutečnost, že by Rusko mohlo využít příměří k reorganizaci své armády a k dalšímu přezbrojení takto. Ano, příměří tuto možnost samozřejmě nabízí. Ale buďme upřímní, jsme my Evropané na cestě k vítězství v tomto konfliktu, na cestě k úspěchu, to prostě nevidím. V exkluzivním rozhovoru s novináři, kteří byli přítomni na kongresu v Budapešti jako řečníci na Matias Corvinus kolegium, hovořil Viktor Orbán také o nebezpečí další nebezpečné eskalace ukrajinské války. Je možné, že ruské ozbrojené síly zareagují použitím taktických jaderných zbraní v případě, že Ukrajina dostane rakety dlouhého doletu a vystřelí jen ruské cíle? To je další důvod, proč Orbán radí jednání o příměří pokračovat v konfliktu s Ruskem, aby se také posíla evropská jednota nevím, jestli je to opravdu dobrý nápad. Z rozhovoru vyplynulo také, že maďarský premiér je přesvědčen, že současný politický systém v Evropě se během tohoto desetiletí zhroutí. A na otázku, zda je stále pro setrvání Maďarska v EU Orbán odpovídá trvale ne ale nyní ještě musíme. Normální lidé s normálními názory nejsou pro setrvání v EU, propast se zvětšuje, odcizení mezi Maďarskem a EU postupuje. Vím, o čem mluví šéfové vlád ve Francii a Německu, o větší migraci a o genderování. My Maďaři máme tradiční rodinný model, ale oni už jsou jinde. Orbán několikrát zdůraznil: Oni chtějí spojené státy evropské, my rozhodně ne. A maďarský premiér se skupiny novinářů ve své kanceláři na Hradním vrchu zeptal: Jak to bude pokračovat? Současný politický systém v Evropě nemůže déle přežít, zhroutí se. Pak je to jako zpět k tradici. Když si myslí, že se to stane skutečností, no v tomto desetiletí a evropští konzervativci potřebují někoho, kdo by tento návrat symbolizoval. Současná válka v Evropě zničí mnohé, říká Viktor Orbán. Tím trpí i naše předchozí spojenectví se Slovenskem, Českou republikou, Rakouskem a Itálií. Novou italskou premiérku Giorgiu Meloniovou však považuje maďarský premiér za toho, kdo změní hru. Game Challenger. Ona musí přežít do března jednání s vedením EU o platbách z fondu obnovy. Itálie potřebuje peníze. Kvůli kritice současného vedení EU pak byl Viktor Orbán jedním z novinářů dotázán, zda je stále pro setrvání Maďarska v EU. Odpověď normální lidé s normálními názory v této EU zůstat nechtějí. Problém mainstreamové Evropy s námi Maďary je, jsme úspěšní. Premiér pak také řekl: Samozřejmě, díky tomuto postoji jsem okamžitě napadán jako fašista nebo homofob. Teď už to vím, já jsem bastard na všechno. Ale na čem skutečně záleží? Na voličích. Ale ani volební vítězství nestačí, ani vaše okolí nesmí být vůči vám nepřátelské. Ano, jsem pro vlastenecké, křesťanské Maďarsko. Teď si dáme něco ze světa práce. CZ24 News. Pohroma pro IT pracovníky. Ještě před pár měsíci se vysmívali, že krize se jich netýká. Německý SAP zruší 3000 pracovních míst. Informoval o tom i českou pobočku přijdou nejen piráti o teplá místečka, nebo jim vláda zajistí definitivu. To je totiž začátek. Samozřejmě se to netýká pouze IT pracovníků, ale v technologických gigantech prostě většina je zaměstnána v tomto oboru, zatímco vrátných či dělníků je tam pramálo že je totální přebytek IT pracovníků a pouze vymyšlené hledání čeho si jim zajistil lukrativní platy na úkor občanů, si v celém západním světě a stejně tak ve střední Evropě cvrlíkali ptáci na střeše. A nyní to bouchlo. Ne ve všem je krize špatná. S mnoha nevinnými se totálně očistí struktura darmožroutů a dotačních příjemců a pak následuje prosperita. To je trh. Litovat můžeme pouze pár poctivých, které to postihne také. Začalo to v USA, kdy Mask razantně začal vyhazovat na Twitteru, levičáci a Bidenova parta požvávala, že je to politická či genderová msta. Pak se začalo vyhazovat na Silicon Valley a už to bylo vážnější. Mnozí se tam nakvartírovali, každý si dal značku Silicon a obtěžoval ostatní, jak je genius. I těm sklaplo. A nyní přejdeme od teoretických frází k faktům. SAP rušení pracovních míst odůvodňuje podobně jako nedávno Microsoft. Chce se více zaměřit na strategické oblasti růstu a zajistit si budoucí úspěch na vysoce konkurenčním trhu s cloudovými řešeními. 20. ledna 2023. Americké Silicon Valley čelí hromadnému propouštění v technologických firmách. Matka Google společnost Alphabet propustí přes 12 000 lidí, což je zhruba 6 z její celosvětové pracovní síly. Zařadila se tak k dalším technologickým gigantům, které se rozhodly řešit krizi vyhazovem. Před pár dny oznámila velké propouštění i softwarová společnost Microsoft, která se rozloučí s deseti tisíci zaměstnanci. Twitter Musk prostřednictvím e-mailů propustil přibližně 3400 zaměstnanců z celkového počtu 7500 zaměstnanců sociální sítě. Meta Platforms propouští 11 000 zaměstnanců, což je 13% celkového počtu. Zakladatel společnosti Mark Zuckerberg během útelního setkání s manažery prohlásil, že propouštění je důsledkem jeho omylů. Byl jsem přílišný optimista, což vedlo k přijetí příliš mnoha pracovníků, řekl Zuckerberg podle deníku Wall Street Journal. Amazon Americký internetový obchod Amazon hodlá zrušit kolem 18 000 pracovních míst – ve zprávě s zaměstnancům, která byla zveřejněna na webu firmy, to uvedl generální ředitel společnosti Andy Jassy. Amazon po celém světě zaměstnává přes 1,5 milionu lidí. Působí také v České republice, kde zaměstnává několik tisíc lidí. Ze zprávy vyplývá, že se propouštění dotkne i zaměstnanců v Evropě. A zlým zprávám není konec. Britské aerolinky Flybee už po druhé zkrachovaly, zastavili lety a propustí 277 lidí. Česká pobočka čínské společnosti Huawei zahájila na přelomu roku propouštění, kolik to nakonec bude, se neví. Stabilizovala se v rámci posledního vývoje alespoň situace kolem IT odborníků. Ivo Horský říká, dnes se dá inženýrský tým rozšiřovat poměrně rychle, natrhuje více lidí. Zatímco ještě nedávno se nám dařilo nabírat především kontraktory, leto jsou to i zaměstnanci na plný úvazek. Dokonce se děje i věc, která se mi dříve v životě nestala. Musel jsem začít odmítat programátory v jazyce Java, protože na jejich přijímání aktuálně nemám procesní kapacity. Naše masmédia nám ukazují východ, aby zakryla drama na západě. Ekonomika západu a střední Evropy se rozpadá pod rukama, ale my jsme stále slepí a hluší. Dohledat se to sice dá, ale kdo by si s tím dával práci? A nyní nám klepe bída na dveře. Co bude dál? Zlí jazykové tvrdí, že v kotelnách je místa dost. A tady k tomu lze něco přidat od nás měsíční zastavení výroby v kolínské automobilce, omezení výroby v Mladé Boleslavi. Nedávno skončila firma, co vyráběla desítky let botasky. A takhle by se dalo pokračovat dál a dál. No ale je jasné, že teď po volbách to generalisimus vyřeší. Už oznámil, že je třeba udělat důchodovou reformu a změnit daňovou politiku. A bude to ještě lepší, protože mu volala prezidentka Tajvanu a tak se dozajista Čína složí a my přebereme celý její tech, čímž budeme moci lépe a radostněji podporovat Ukrajinu. Pomalu, ale jistě jsme se dostali k samému konci dnešních toulek mediálním prostorem. Zbývá čas už jen na poslední dnešní příspěvek. Začali jsme doma, doma také skončíme. Už jednou dnes mými ústy k vám hovořil doktor Ivan David. Za moment to bude po druhé. Titulek jeho komentáře je neveselý. Jdou po nás, jdou. V pátek jsem upozornil na případ učitelky Martiny Bednářové, kterou policejní orgán v první den prvního kola právě skončené prezidentské volby obvinil z trestního činu popíjání genocídy. Za to, že před téměř rokem se žáky na jejich dotazy v hodině češtiny diskutovala o válce na Ukrajině jinak, než se vládě líbí. Za to, že mluvila o válečných zločinech a zločinech proti lidskosti, které příslušníci ukrajinské armády a neonacistických paramilitárních jednotek jako Azov páchali na rusky mluvících obyvatelích Donbasu. Upozornil jsem na to, že zveřejnění informace o zahájení trestního stíhání z vládního hlediska nesprávně mluvící učitelky v první den druhého kola prezidentské volby není náhoda, ale systematické zastrašování voličů opozice. Prorokoval jsem, že v případě vítězství generála Petra Pavla ve volbách bude hůře. A je. Během sčítání hlasů odevzdaných v druhém kole prezidentské volby si jiný policejní orgán, tentokrát z okresu Znojmo, telefonicky předvolal k výslechu blogera Daniela Sterzika, který na svém blogu Vidlákovi Kidy publikuje pod autorským pseudonymem Milan Vidlák. Že od vlády ani nově zvoleného prezidenta nemáme čekat žádný pokus o smíření občanů národa rozhádaného právě skončenou prezidentskou volbou jasně deklaroval ve svém prvním veřejném vystoupení i generál, občany právě povýšený na budoucího prezidenta. Ve svém vystoupení, které citovala agentura ČTK, Petr Pavel řekl, že okamžitě po příchodu na hrad zadá zpracování auditu hospodaření týmu dnes dosluhojícího prezidenta Miloše Zemana a pokud budou nalezena pochybení, budou Zemanovi muži předáni k trestnímu postihu. Účetní předpisy jsou hodně složité. Na jeden paragraf umí dva právníci předložit nejméně tři právní názory. To by bylo, aby se trestní stíhání zaměstnanců dnešní kanceláře prezidenta a dílnímu pražskému policejnímu orgánu nepodařilo nějak obílit, jak se říká v policejní hantýrce, přípravě trestního spisu státnímu zástupci k podání žaloby. Tento hon na opoziční čarodějnice nezačal včera, ani v pátek 13. 1. 2023. Jeden z mých spolupracovníků policejní výslech podstoupil již během jara 2022. Předvolán byl tehdy jen k podání vysvětlení ke svému facebookovému příspěvku o válce na Ukrajině. Podle mého bytostného přesvědčení napsal nic, za co by jej bylo možné podle platného trestního zákonníku odsoudit. Jako bývalý novinář prostě jen popsal, co se na Donbase děje, kde stojí ukrajinské vojenské síly a kudy na ně míří jednotky ruské armády, včetně mapy. Na té mapě byly názvy měst uvedené v azbuce, která se v těchto místech používá ke psaní. Pro jednoho z udavačů, který dal policii České republiky podnět k jeho vyšetřování, to byla ruská propaganda. Před tři čtvrtě rokem policejní orgán neschledal na příspěvku mého asistenta zveřejněném na jeho Facebooku nic, co by splňovalo skutkovou podstatu jakéhokoliv trestného činu. Rozhovor s mým asistentem končil slovy, že navrhne státnímu zástupci odložení věci. Ani po řadě měsíců však od příslušného státního zástupce mému asistentovi nepřišel papír, který by potvrzoval, že případ byl odložen možná jen čekají na příhodnější dobu ani to však není úplným začátkem perzekuce občanů vyjadřujících vládě nepohodlné názory stačí si připomenout případ asistenta poslance za SPD Jaroslava Foldiny který své články publikuje pod jménem Walter Kraft v době, kdy byl premiérem v druhém kole poražený prezidentský kandidát Andrej Babiš, byl asistent opozičního poslance pravomocně odsouzen soudem, který mu ani neumožnil pronést obhajovací řeč. Státní zpráva, která má být podle zákona nezávislá, stejně jako policie České republiky, jejíž příslušníci mají být podle zákona nezávislí, Státní zastupitelství, jehož představitelé o sobě rádi tvrdí, že jsou na vládě nezávislí, i když ústava je klasifikuje jako součást výkonné moci, kam patří i vláda, stejně jako soudy, které mají být nezávislé přímo z ústavy, jsou bohužel po více než 30 letech budování kapitalismu na některých místech obsazené odhodlenými stoupenci tzv. atlantismu. Neboli myšlenky naprosté podřízenosti zájmům USA. Není to nic nového. Probíhá to mnoho let. Doposud to nastoupence jiných myšlenek jen občas zkusili a čekali, jak zareaguje veřejnost. Jestli jim to projde. Podle signálů vysílaných vládou a jí podřízeným orgánům a nově zvoleným budoucím prezidentem, tahle zkušební doba skončila. Heretici a kacíři, jak se ve středověku říkal lidem, kteří smýšleli jinak, než chtěli mocní, mají buď mlčet, nebo budou umlčeni. Orgány vykonávající státní moc by měly být obsazovány těmi nejlepšími. Z minulosti je známo, že tato místa často přitahují ty nejhorší povahy. Řada z nich se už těší, jak s námi exemplárně zatočí. Těší se na to zřejmě i mnoho lidí, kteří ve volební kampani podporovali generála Petra Pavla způsobem, který naplňuje skutkovou podstatu trestného činu výhrušky násilím proti skupině obyvatel. A žádný policejní orgán je za to nepopotahuje. Do titulku jsem si použil parafrázi názvu jedné z písní Jarka Nohavici, kterého lepšo lidé tak velmi nemají rádi. Svůj dnešní text zakončím parafrází textu další písně Sleského barda. Kupte si hřebeny, nastaly všivé časy. Jsme na samém konci dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Doufám, že informace, názory a komentáře, které jste v uplynulé hodině slyšeli, vás příliš nevyděsili. Snad to všechno ve zdraví přežijeme. To ovšem neznamená, že bychom měli propadat nějaké trudnomyslnosti, defétismu a nihilismu a protože naděje umírá poslední, ponechme si něco optimismu do dalších dnů, týdnů a měsíců a věřme, že se vše v dobré obrátí, ovšem musíme proto také něco udělat, i když cesta k tomu nebude lehká. Teď už se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia do čtvrtka loučí, ovšem dáli a cenzor. Ivan Votava. nashledanou